může mít co, když tady nebyl. Počkej, jsem zmatan z toho. Kurel, co bylo za slide? Kamo, dobrý! Kamo, Eriček má editora, protože nevím proč už ani. Eriček má dostal už tak brok pomalu. Eriček fakt nemá editora kvůli tomu, aby aktor zaujímal, ty vole. A toho má Jarda, že jo. Kam padá, že to je nejlepší lokace, je Beti. Ten tender, hej. Ten. Málo lootu. V který lokaci je loot teda? Dosáčím, co mám z mainu. Stačí. Chcete Harley Quinn? Jo, to je můj vesměnej skin. Zatím jsem modlím každý den. Kamo, já pořád nechápu, kde je ten mythic trezor. Jak jsem tam našel nějaký trezor, tak se dá otevřít jen ve dvou. A zabít toho zmrda je do... No, čím jak hraju prostě, ty piča. Má v kotku ležet. Zas nemá matro. Já zas kapu na to, že nemá matro, kámo, budu med jako kot. A nebo dostane beam jak zmrt předement. Já neožeralej, kámo, ty piče. To se děláš prdel, ne? Jde o to, piče, ta extra. Já mi zastřílej jako na 1000 metrů. Je Beti? Ježiš. Oh, já jsem si měl dát ten splash a vzít ta SMGčka, jsou píčus. To nejde v solech? No nejde, to potřebuješ dva na ten trezor. Nebo minimálně na ten jeden, nevím kolik jich tam je teda. Já vím, že tam je jeden trezor a tam jde otevřít jen ve dvou. Kurva, 100 goldů, to bych mohla sehnat, ne? Knockneš bota. Ty pičo, jsou tak záživný fajty. Bangry, ne? To je prostě v piči, ležit každý fight začne tak, že dostaneš beam jak zmrt. Super, prostě no, ty piče. Kámo, ale to ani není funny prostě už, ty pičo! Co? Co? Pičo mrdá ti? Já to nebo ležit tuhle hru. Čau. Tak ne. Tak se nastavit. On stojí vedle mě v autě. To je vtip, ok, je to vtip, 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 je to vtip. Tak mě slyšel jako. Mám už dost goldu, já pořád nemám dost goldu, kámo.
Jebe. Kolik jako z nich dostám goldu za ten kill? Skud má střel. Už nejde proskočit. Jak získám goldy? Píčo, potřebuji někde vzít goldy, 10 goldů kurva. Čerk, jak můžu vzít goldy kromě šestek? Postel? Kap, tady, tohle. No, co je za delay? Můžu zrobit fashion show, ty pičo. Jak, ty pičo, tohle legit... Okej, okay, tohle legit nikde nepochopím. Tohle legit nikde nepochopím, tady tu vypičenou hru, jak funguje. Ach, já to mrdám. Jsem dead, no, GG. Minus 500 metalů během sekundy. Okej. Okay. Ani neu, samozřejmě, malej zmrt. Nic za goldy. Ježi, já pořád mám dost goldů, jebe ti, kámo. Co je kurva absolventská práce? A ne, neměl jsem to. Kámo, co to bylo za landing, jebe ti? Okay, GG, I guess. Nechápu, jak mu tam dostal, můžu dát insta schody před tu držku a stejně mě hitne. Okay. Popnu ten big asi, co? Okay, možná ještě najdu ty houby, actually. Máš ve třídě někoho známého. Co? To by bylo fajn, kdyby to celou dobu byla, vole, pojebaná auto shotguna. Jako jo, Piško, to už by dosáhl, měl já 3 sekundy zabanovaný. Bohužel já jsem prostě nejlepší, jo, takže... Sedmnáct lidí. To už mám insane body, ne? Když to je tak stuck. Hele, už jak tam byl načet, tam boost, proč snad já znova. Počkej. O, mi nevyšla naky. Jsem přemýšlel, že bych, vole, jim vletěl do toho boss fightu. Ty pičo, ty tady mám doslova ZED! No a čum, a prostě insta jde do mě, kámo. Ježi, já to mrdám. Ty pičo, rakovina zasraná!